Máme elektriku, viď? Že by si zahrál se mnou. Kdyby si hodil kytaru rovnou do toho, jestli nepoužíváš. Je, používáme to, ale to je jedno. No to je jednu věc bez krabiček, no. Počkej, ale já můžu vlastně, protože je to true bypass, tak tu spodní řadu vypnout. Ale jestli vypneš spodní... No. Tak. A hraju dál. Nehraju. Nehraju. Tak jedno. Jedno není true bypass. To je blbě. No hele, nebo to uděláme vůbec takhle, počkej, já mám nápad. No. Uděláme to takhle.